Přejeme všem hezké odpoledne. Vítám vás, já Radim Hečko z firmy IMI a taky bych rád přivítal kolegu z firmy Willow, pana inženýra Vladimíra Bandoucha. Dobrý den. A tento webinář s podtitulem Regulace tlakové diference a řízení čerpadel je pátý a v podstatě poslední z té naší první série, kterou pořádáme společně s firmou Willow. Dnes se budeme zabývat tím, jakým způsobem dokážeme řídit oběhová čerpadla a kdy potřebujeme, respektive kdy nepotřebujeme regulátory tlakové diference. Já poprosím pana Bandoucha, abychom si vypli kamery, abychom umožnili větší obraz. Než začneme samotný webinář, tak bych rád zmínil, že všechny webináře nahráváme a jsou vám k dispozici i po skončení webinářů IMI Akademie, a to buď na našem webu, nebo na kanálu YouTube. Když zadáte IMI Akademie, po případě IMI plus Willow, tak se dostanete na český playlist, kde jsou všechny školení webináře, které jsme pořádali i v loňském roce na různá témata. A věřím, že tady je poměrně zajímavá studnice ke studování. Než se dostaneme k samotnému tématu, tak mi dovolte, abych probral a zrekapituloval, jakým způsobem lze dnes řídit čerpadla. A rozdělíme si to na čerpadla, která jsou z regulací otáček, což je dneska většina elektronicky řízených čerpadel. A máme tady první vlastně variantu, kdy jsou to snímače tlaku přímo na čerpadle. Tento typ čerpadla umožňuje řízení tlaku proporcionálně s průtokem. Druhá varianta, nejčastěji používaná, je řízení tlaku na konstantní hodnotu. Existuje však varianta, kdy můžeme snímače tlaku umístit mimo čerpadlo, tedy do soustavy. A potom připadá v úvahu už pouze jeden způsob řízení, a to je řízení tlaku na konstantní hodnotu podle tohoto snímače. I tomuto případu se budeme dnes podrobně věnovat. A druhým způsobem, nebo druhou kategorii, jsou v podstatě čerpadla bez regulace otáček. My tento způsob regulace zde taky zmíníme, protože stále je spousta soustav, které z regulací otáček nepočítají, respektive používají čerpadla, které jsou staršího data, anebo se jedná opravdu o průmyslové systémy, které používají velká čerpadla, které nemají měnič ani nějakou možnost jiného škrcení. Proč vlastně hovoříme o regulaci tlakové diference? Ten důvod, proč regulujeme tlakovou diferenci, je v podstatě z důvodu regulačních ventilů. To je právě ten prvek v systému, pro který kontrolujeme, jak se bude tlaková diference měnit, a musíme zajistit určité podmínky, aby regulační ventil byl schopen regulovat a nepotýkal se s velkým narůstem tlaku, popřípadě v extrémních případech nedokázal pohon ventilu uzavřít, nebo u ventilu ono nedocházelo k nadměrným nadprutokům a hluku. Když si zase rozdělíme regulační ventily na typicky dvě kategorie, tak máme první kategorii, to jsou tlakově nezávislé regulační ventily. Jsou to ventily, které mají integrovaný regulátor tlakové diference přímo v těle ventilu, a zpravidla už v soustavě regulátory tlakové diference, to je ta zkratka RTD, nepoužíváme. Může však nastat situace, kdy potřebujeme i tyto ventily chránit před nepřípustným tlakem, a je to případ, kdy čerpadlo může generovat vyšší tlak, než je maximální přípustný tlak pro tlakově nezávislý ventil. Mnoho regulačních ventilů má nějaký limit, řekněme kolem 400 kPa, některé 600. A pokud je třeba čerpadlo, které dokáže generovat vytlačnou výšku například i kolem 700-800 kPa, tak i v těchto systémech potřebujeme řešit regulaci tlakové diference a chránit ty tlakové nezávislé ventily. U standardních regulačních ventilů nás zajímá regulační autorita,
kterou bychom měli udržet za všech provozních stavů nad hodnotou 0,25. A ta hodnota 0,25 znamená, že na regulační ventil by neměl za provozu působit tlak větší než 4násobek jeho tlakové ztráty. Máme zde dvě možnosti. Buď jsme schopni nastavit a řídit čerpadlo takovým způsobem, že udržíme tu regulační autoritu na hodnotě 0,25 a výše, nebo se nám to nepodaří, i přesto, že řídíme čerpadlo, a potom musíme do systému zabudovat regulátor tlakové diference. Druhý případ je ochrana okruhu před nadprůtokem a hlukem. Do toho bych možná i přidal ověřit si schopnost regulačních ventilů uzavřít daný tlak. A opět zde máme možnost, že regulátor nepotřebujeme, to znamená řízení čerpadla je dostačující. Popřípadě i přesto, že řídíme čerpadlo, může docházet v některých okruzích k nadměrnému působení tlaku a proto potřebujeme doplnit systém regulátory. Takže jak vidíte, máme tady tři případy, kde regulátory budou vyžadovány. Takže elektronická čerpadla nám umožňují poměrně zásadní zjednodušení systému, nicméně nejsou receptem na všechno a ukážeme si v následujících případech, kdy tyto případy nastávají. Já jsem připravil pro všechny případy jeden typ soustavy, abychom se do toho nezamotali a měli vždy jasno, co se v daném případě řeší. Je to soustava, která má 10 zařízení. Nás bude zajímat zařízení s označením písmenem J. Je to první zařízení hned za čerpadlem. Má dvoucestný regulační ventil navržený na 50 kPa. Před tímto zařízením je 100 kPa dispoziční tlak. To znamená, celý okruh s tímto zařízením má ztrátu 100 kPa. A bude nás zajímat poslední zařízení vpravo nahoře, označené písmenem A, které má regulační ventil navržený na 20 kPa. Celý okruh tohoto zařízení má tlakovou ztrátu 40, čili dispoziční tlak v bodě B je 40 kPa. Celá tato, řekněme, větev spotřebičů A až E vyžaduje 110 kPa, jak vidíte u toho bodu K. Čerpadlo tlačí 150 kPa. Pojďme se nyní podívat na první případ, a to je čerpadlo bez regulace otáček. Jak vidíte na grafu, jsou to čerpadla, kde když dochází k redukci průtoku, tak stoupá výtlačná výška až do závěrného bodu čerpadla. Zpravidla ty čerpadla mají minimální průtok někde na úrovni 10% svého maxima, jak ukazuje ta modrá šipka. A my tento bod budeme označovat jako H0, čili největší výtlačná výška při nejmenším průtoku. Jak vidíte se vzorce pro vypočet energetické spotřeby čerpadla, tak přestože výtlačná výška stoupá a redukujeme průtok, tak škrcením dokážeme i na těchto čerpadlech ušetřit čerpací péáci. Samozřejmě ne tolik jako u čerpadel, kde redukujeme i výtlačnou výšku, ale i na těchto čerpadlech lze škrtit a šetřit. Pokud se podíváme na graf soustavy vpravo, tak uzavíráním jednotlivých okruhů se tlaková diference zvyšuje, a to na všech okruzích. Jak je vidět z grafu, tak máme první a poslední zařízení. U prvního zařízení dojde k narůstu tlaku asi nejméně a největší narůst tlaku je na konci, a to ze dvou důvodů. Jednak nám stoupá výtlačná výška čerpadla a jednak nám klesá tlaková ztráta na potrubí, která má na to také zásadní dopad. Když se nyní podíváme na tu soustavu, kterou jsme si představili před chvílí, tak já vás teď navedu na ten graf dostupná tlaková diference, kterou vidíte vpravo nahoře. A máme tady dva případy. Posuzujeme zařízení A a posuzujeme zařízení J. To zařízení J je označeno červenou čarkovanou čarou a vidíte tady vpravo hodnotu, já si přepnu ukazatel.
Zde vidíte, že zařízení bude mít dispoziční tlak 100 kilopaskalů při 100% průtoku a redukci průtoku v soustavě dojde k nárůstu tlaku před tímto zařízením až na hodnotu těch 200 kilopaskalů. U zařízení A, které při jmenovitém průtoku soustavou bude mít dispozici 40 kilopaskal, opět dojde vlastně k nárůstu tlaku až na o něch 200. Pokud se podíváme na autoritu regulačních ventilů, tak ventil u zařízení E má 50 kilopaskal tlakové ztráty a při jmenovitém průtoku soustavou je před ventilem 100 kilopaskal, čili autorita je 0,5. Totéž ventil u zařízení A má taky autoritu 0,5, protože je navržena 20 kilopaskal a k dispozici bude 40, což vidíte i tady nahoře na grafu. Nárůstem tlaku na 200 kilopaskal dojde k tomu, že ta autorita za provozu bude klesat až k hodnotě 0,25, což je u zařízení je zvládnutelné, ale u zařízení A dojde vlastně k desetinásobku tlakové ztráty ventilu, protože na ventil bude působit 200 kilopaskal. A zde už pravděpodobně začnou problémy s tím, že pokud toto zařízení regulujete 0,10 V, tak dojde k takové deformaci charakteristiky ventilu, že se může stát, že už ta regulace 0,10 V bude prakticky pracovat on-off. Čili mírné pootevření ventilu bude znamenat přetopení toho zařízení A, nebo podchlazení, záleží o jaké soustavě se bavíme, a bude to v podstatě způsobovat cyklování toho ventilu. Takže to je soustava bez regulace otáček. Pokud bychom měli tuto situaci ještě nějak shrnout a uzavřít, tak při použití standardních regulačních ventilů je nutný výpočet autority. Pokud hrozí, že dojde k překročení nárůstu tlaku o více než 4násobek tlakové ztráty jakéhokoliv ventilu při jmenovitém průtoku, doporučujeme regulaci tlakové diference. Jako alternativu lze zvolit také tlakově nezávislé regulační ventily. U velkých soustav nutno zkontrolovat maximální tlak čerpadla při tom právě minimálním průtoku s ohledem na uzavírací síly pohonu. Je to například, jak vidíte na obrázku, situace, kdy máte menší zařízení, kde používáte menší pohony, které mají například uzavírací sílu 150 kilopaskal, a pokud byste zde neřešili regulaci tlakové diference na ten limit, tak prakticky dojde k situaci, kdy vám maximální tlak čerpadla například 300 kilopaskal začne zvedat kuželky jednotlivých regulačních ventilů a vy nebudete schopni vlastně to zařízení uzavřít. Pojďme se podívat na druhý případ, a to je čerpadlo s konstantním řízením tlaku. Je to typ čerpadla, které při redukci průtoku udržuje konstantní vytlačnou výšku, v našem případě 150 kilopaskal. Hovoříme tady o situaci, kdy je snímač tlakové diference přímo na vstupním a výstupním hrdle čerpadla. Jak vidíte z grafu pro systém, tak uzavíráním jednotlivých okruhů se tlaková diference zvyšuje především na posledních okruzích. A zvyšuje se vlastně o hodnotu tlakové ztráty potrubí mezi daným spotřebičem a čerpadlem. Protože redukcí průtoku se vlastně ta hodnota tlakové ztráty na potrubí přenáší na ty dané spotřebiče na konci. Z pohledu čerpací práce dochází k redukci průtoku při konstantní vytlačné výšce, čili dokážeme redukovat spotřebu elektrické energie. Z pohledu soustavy máme opět stejný typ soustavy, stejná data, tak pokud se podíváme na graf vpravo nahoře, co se bude dít vlastně před zařízením J a před zařízením A, tak zde ten nárůst tlaku bude vlastně nikoliv na 200 kilopaskal jako v předchozím případě u neřízeného čerpadla, ale na těch 150 kilopaskal, protože čerpadlo udržuje konstantní tlak. Nárůstem průtoku dojde k poklesu tohoto tlaku až na těch 40 kilopaskal, to znamená, že ta křivka nám znázorňuje tlakovou ztrátu potrubí mezi zařízením A a čerpadlem. Totéž ta křivka pro zařízení je. Z pohledu regulačních ventilů se bude jednat o tuto situaci,
Ventil J bude pracovat s autoritou 0,5 až 0,33. Na ventil bude působit trojnásobek tlakové ztráty. A u zařízení A dojde k nárůstu tlaku z 20 na 150 kPa, respektive 40 až 150, čili autorita bude 0,13. Tady by stálo za zvážení řešit regulaci tlakové diference a vlastně omezit ten nárůst tlaku na čtyřnásobek, to znamená někde na 80 kPa. Třetí varianta je čerpadlo s proporcionálním řízením tlaku. Opět posuzujeme situaci, kdy snímač tlakové diference je umístěný přímo na čerpadle a čerpadla tohoto typu zpravidla umí sjet s výtlačnou výškou, když redukujeme průtok, na poloviční hodnotu nastavené výšky. Pokud tedy nastavíme 15 metrů, což odpovídá 150 kPa, tak při minimálním průtoku, a teď to může být čerpadlo, které vyžaduje například 10% nebo dokáže do nuly, tak na polovinu výšky, to znamená 7,5 metrů, což je 75 kPa. Vidíme, že redukujeme jak výtlačnou výšku, tak průtok, to znamená při tomto způsobu řízení dosahujeme poměrně značných úspor čerpací práce. Uzavírání v jednotlivých okruhů se tlaková diference snižuje, především na prvních okruzích. Pozor na možné podprůtoky, pokud některý z okruhů vyžaduje jmenovitý průtok. Jak vidíte tady na tom grafu, tak ta zelená čára znázorňuje průběh tlaku při redukovaném průtoku. A pokud tento spotřebič nebo okruh vyžaduje jmenovitý průtok, tak se jedná o situaci, kdy toho nebude schopen. Já vám ukážu teď příklad. Představme si, že ten náš okruh, který posuzujeme v našem případě, je okruh J, který vyžaduje 100 kPa. Pokud budeme takto řídit čerpadlo, tak se dostaneme do situace, kdy už při průtoku soustavou někde na úrovni 35% poklesne tlak pod 100 kPa, to znamená, že to zařízení J nemůže dosáhnout jmenovitého průtoku. Může se například jednat o průmyslovou aplikaci, kdy potřebujete chladit nějaké stroje, může to být dveřní clona například v obchodním centru u dveří, kdy vám vzduchotechniky například nejedou, nebo jede jenom jedna vzduchotechnika z ostatních, čerpadlo sjede dolů a v tu chvíli vám přestane topit dveřní clona, protože máte příliš nízký tlak na čerpadle. Takže takových situací je spousta v praxi a jakým způsobem vlastně tohle není, je potřeba řešit. Jedním ze způsobů řešení je zvýšení křivky, to znamená nastavit takovou křivku, kdy polovina této hodnoty je stále dostačující na to, aby nám běžel vlastně spotřebič s největší tlakovou ztrátou. To znamená, v našem případě bychom nenastavili 15 metrů, ale nastavili bychom vytlačnou výšku na 20 metrů, aby čerpadlo sjelo na 100 kPa na minimální hodnotu. Jedna ze zajímavých možností moderních čerpadel, která byla představená panem Barouchem v předchozích webinářích, je změna sklonu této křivky. Vy si totiž můžete zadat provozní bod právě při tom minimálním průtoku. To znamená, v našem případě můžeme upravit minimální bod na 66% té jmenovité křivky, to znamená toho bodu HD. Takže čerpadlo nepoběží po té fialové křivce, ale po té zelené a nebude nám generovat 100 kPa jako minimální hodnotu. Dříve tato možnost u čerpadel nebyla, takže jak se postupně vyvíjí elektronika a řízení a čerpadla se stávají chytřejší a chytřejší, tak nám to výrazně pomáhá právě při řešení těchto hydraulických úloh. Pomáhá nám to stabilizovat celý systém. Samozřejmě vyšší tlak při nulovém bodě může znamenat pro některé ventily naopak problém, protože se můžou potýkat s velkým narůstem tlaku než v tom předchozím případě. Pojďme se nyní podívat na ten daný případ, kdy čerpadlo sjede na polovinu vytlačné výšky, to znamená, pokud budeme redukovat průtok směrem dolů, nejnižší vytlačná výška bude 75 kPa. Opět se podívejte na graf dostupné tlakové diference vpravo nahoře, a vidíme, že u zařízení je
bude probíhat tlaková diference od 100 kPa mírně nahoru a pak klesáme na 75. Obdobně u zařízení A od 40 mírně stoupáme a pak klesáme na 75. Z pohledu autority se jedná o zajímavou situaci u zařízení A, neboť z autority 0,5 se krásně posuneme do 0,27. Nejnižší autorita tady v tomhle nejnižším bodě bude 0,23, co se dá pokládat za vyhovující. Nicméně nastane tady situace kritická pro spotřebič J, protože ta autorita v okamžiku, kdy začne stoupat, to je ta oblast vyznačena červeně, tak je sice zajímavá z pohledu jako výpočtu autority, ale je potřeba si uvědomit, že je to oblast, kdy my opustíme 100 kPa na čerpadle a v podstatě se pohybujeme v této červené oblasti, takže v okamžiku, kdy tady klesnu pod 100 kPa, tak už mě autorita tak celkem nezajímá, protože ten ventil bude pracovat s podprutokem. Já když otevřu tento ventil na 100%, tak nedosáhnu průtoku. Čili tato oblast je víceméně bezvýznamná. Nyní se pojďme podívat na čerpadla s odděleným snímačem, řízené na konstantní tlak. Je to případ soustavy, kdy máme čerpadlo, které nemá snímače na přírubách a pracuje s externím snímačem, který umístíme do soustavy. Ta redukce tlaku, která zde probíhá s průtokem, je závislá na tom, jaká je tlaková ztráta mezi čerpadlem a tím snímačem, myslím tím tlaková ztráta potrubí. Čím je větší, tím větší úsporu dosáhneme. Nicméně i tady platí pravidlo, že se můžeme při regulaci dostat do fáze, kdy můžou některá zařízení pracovat s podprutokem. Tady je ta redukce tlaku ještě větší než v předchozím případě, kdy regulujeme na proporcionální tlak. Když se podíváme zde na tento graf čerpadla, tak vidíte, že čerpadlo běží vlastně po té fialové křivce a jeho koncový bod, to znamená buď při nulovém průtoku nebo při 10% průtoku, odpovídá hodnotě nastavené vlastně na tom snímači, respektive jako hodnotu na něm chceme udržet. V našem případě je snímač nastavený na 110 kPa. To znamená, že pokud je snímač nastavený na 110 kPa a čerpadlo při jmenovitém průtoku generuje 150 kPa, tak tlaková ztráta potrubí delta PP je 40 kPa. To je hodnota, kterou můžeme ušetřit touto regulací. Já jsem zde připravil tři situace podle umístění snímače, abychom viděli, co se všechno bude dít v systému. První varianta, snímač jsem umístil na mezi přívod a zpátečku pro zařízení A. Z předchozích příkladů víme, že potřebujeme zde 40 kPa, takže nastavíme snímač na 40 kPa. Co se bude dít? Čerpadlo, podívejte se do prostřed, dolů, na tento graf tlak čerpadla. Čerpadlo se bude pohybovat po křivce mezi 150 kPa až po hodnotu 40 kPa. Delta PP je vlastně redukce tlaku na potrubí v našem případě. Když se podíváme vpravo na dostupnou tlakovou diferenci, tak zatímco pro zařízení A bude ta tlaková diference konstantní, protože zde máme umístěný snímač, což se, jak vidíte, dole projeví i konstantní regulační autoritou regulačního ventilu, tak pro zařízení A je tato situace vlastně kritická. Zařízení E bude pracovat s tlakem 100 kPa pouze při 100% průtoku a jakákoliv redukce průtoku v soustavě bude znamenat redukce tlakové diference takovým tempem, že vlastně to zařízení E nebude schopno dosáhnout požadovaného průtoku, neboť ten tlak bude nedostačující. Pokud tedy použijeme tento způsob řízení, tak dosáhneme velkých úspor čerpací práce, ta redukce tlaku je obrovská, ale je to vhodné pouze tam, kde jsou všechny zařízení provozovány obdobným způsobem, jako jsou například fankoily, termostatické ventily, kde jsou tlakové ztráty těch spotřebičů přibližně stejné. Čím větší máte rozdíly mezi těmi jednotlivými zařízeními, jak ukazujeme v tomto případě, tím větší vlastně nastane problém při řízení. Co s tím? Posuneme snímač
na patu větve, to znamená k bodu K, a jak jsme si ukazovali na začátku, tak v tomto bodě potřebujeme udržet 110 kPa. Čili budeme řídit čerpadlo na 110 kPa, jak ukazuje tady tento graf, a čerpadlo bude pohybovat tlak mezi 110 a 150 kPa. To je úplně jiná situace z pohledu dostupné tlakové diference pro jednotlivé zařízení. Zařízení je, nám bude spolehlivě pracovat, protože při 100% průtoku bude pracovat s tlakem 100 kPa a de facto závěrný bod čerpadla bude 110, čili tady nenastane ani jedna situace, kdyby to zařízení je, nemělo dostatek tlaku a ten tlak nenarůstá příliš, jenom o 10 kPa. Jak vidíte dole na grafu pro autoritu, tak z té autority 0,5 nám to jenom mírně klesne na 0,45. Což je perfektní situace, v podstatě stabilní regulace bez jakýchkoliv dopadů cyklování a tak dále. Pro zařízení A je ta situace zase jiná než v předchozím případě, o mnohem horší, protože zde dochází k nárůstu tlaku ze 40 na 110 kPa a to má dopad na autoritu s hodnotou 0,18. Je potom na posouzení konkrétního situace, zda i s touto autoritou dokážeme spolehlivě regulovat, jak budeme řídit ekvitermně teplotu vody, jak budeme udržovat průtok systému a tak dále. Zda vůbec do takovéto kritické hodnoty je reálné dojít, jestli opravdu hrozí uzavření všech zařízení v systému nebo ne a podle toho vlastně vyhodnotit, jestli je reálné, aby tady byla hodnota 0,18 nebo se budeme pořád pohybovat někde spíše výše. Takže to musíme potom posoudit na konkrétní situaci. A třetí situace je taková, že umístíme snímač přímo k zařízení J, protože má největší požadavek na tlak, a budeme zde udržovat hodnotu na 100 kPa. Jak vidíte na grafu čerpadla, tak budeme pohybovat čerpadlem od 100 do 150 kPa. To má poměrně příznivý vliv jednak na samotné zařízení E, které bude mít konstantní hodnotu tlakové diference, což se projeví také konstantní regulační autoritou. A zařízení A bude pracovat od 40 do 100 kPa, což je autorita 0,2, dojde zde k 5násobku narůstu tlakové diference. Dá se říct, že toto řešení je nejlepší z těch tří probíraných, protože dosáhneme velkých úspor čerpací práce, současně bez rizika podprůtoku pro zařízení je, což je podmínka. Je to vhodné pro použití tlakově nezávislých ventilů nebo regulátorů tlakové diference u ventilů s nízkou regulační autoritou. Opět posoudit, zda tento ventil A bude mít problém uregulovat s takovouto charakteristikou zařízení nebo ne. Pokud ne, necháme to tak, pokud ano, měníme za tlakově nezávislý ventil nebo osazujeme zde regulaci tlakové diference, například pro nějakou skupinu spotřebičů. Použití snímače umožňuje tedy velké úspory čerpací práce, ale přináší i riziko špatného umístění a nastavení čerpadla. V soustavách, kde není možné řízením čerpadla udržet schopnost regulačních ventilů spolehlivě regulovat, je nutno použít regulátory tlakové diference nebo tlakové nezávislé ventily. Návrh umístění a nastavení snímače lze provést do výpočetní modulu programu HiSelect. Mnozí z vás používají HiSelect pro návrh ventilů. Tento program má i modul, který se odemyká klíčem, který vám dokážeme vygenerovat. A umožňuje hydraulické výpočty sítí a je tam funkce, kde si zvolíte externí snímač a program vám ukáže, kam ho máte umístit a jak ho máte nastavit. Já bych teď poprosil pana Bandoucha, aby se ujmul této části prezentace a jsou to pravidla pro umístění snímače a nastavení čerpadla. Ještě na úvod jenom zmíním, že mezi základní doporučení, jak postupovat, je navrhnout snímač na referenční okruh, čili okruh spotřebič, který určuje vytlačnou výšku čerpadla,
Je to vlastně okruh, který dokáže většina výpočetních programů označit jako index, čili ten s nejhorší tlakovou ztrátou a nejvzdálenější od čerpadla. Nastavte hodnotu výtlačné výšky čerpadla s ohledem na okruh největší tlakovou ztrátu. Může se jednat o jiný okruh, než u kterého umístěn snímač. Jak vidíte na obrázku, může nastat situace, kdy umístíte snímač na z pohledu tlakových ztrát nejhorší okruh systému, ale nastavíte tento snímač podle nejhoršího okruhu v systému a nemusí se jednat o ten týž okruh. Čili v našem případě umístíme snímač zde, ale budeme na tomto snímači udržovat hodnotu 60 kPa, protože zde máme okruh, který vyžaduje vyšší tlak než 40. Doporučuji zkontrolovat provozní stavy, jak jste viděli v předchozích prezentacích, a potom zvolit odpovídající snímač, způsob vedení kabelu, délku kabelu a tak dále. Tak já poprosím pana Bandoucha. Tak ještě jednou dobrý den. Navážu na kolegu Hečka. Obecně dneska elektronicky řízená čerpadla jsou vybavena buď dopočítáváním diferenčního tlaku nebo snímači diferenčního tlaku. V tom základním provedení se snímač nachází přímo na přírubách čerpadel, takže bere rozdíl přímo na čerpadle. Samozřejmě je možno zvolit i řešení, kdy je externí snímač tlaku umístěný někde v soustavě, tak jak bylo zmíněno. No a v těchto případech u elektronicky řízených spávkových čerpadel je potřeba takováto čerpadla objednat v provedení bez snímače diferenčního tlaku, tedy provedení R1. Je potřeba říct, že snímače diferenčního tlaku máme standardně osazená u těchto čerpadel přímo na přírubách. Jsou to snímače, které mají napěťový výstup. Pro potřeby externích snímačů je potřeba volit snímače, které mají výstup 420 mA, tak aby nedocházelo k úbytku napětí na trase. Obecně to, co tady říkáme, platí pro čerpadla s integrovaným měničem. Ty vyrábíme do výkonu až 22 kW na motoru. Samozřejmě pro vyšší výkony je potom potřeba použít externí měnič a k němu samozřejmě nějaký externí snímač. To je nejčastěji případ nějakých teplovodů, horkovodů podobný. Takže já bych poprosil ještě další slide. Co se týká elektrického zapojení, tak všechna elektronicky řízená čerpadla, ať bezucpávková nebo ucpávková, mají ve sběrnici možnost analogového vstupu. Ten analogový vstup má vždycky napájení 24 V pro snímač, takže nemusíte řešit externí napájení snímače. Co je důležité, je uvědomit si, že kabely od těch snímačů je potřeba použít stíněný a vést je mimo silové kabely. U proudových snímačů diferenčního tlaku můžeme jít až na délky kolem 250 metrů. Pak je samozřejmě potřeba nějaký zesilovač. Ty speciální případy, kde jsou opravdu daleko ty snímače, tak řeší zase Marka. Všechny ty snímače mají takzvanou detekci přerušení kabelu, takže pokud poklesne třeba u proudových snímačů proud pod 4 mA, čerpadlo to vyhodnotí jako přerušení kabelu a přejde do nějakého vámi nastaveného režimu nouzových otáček. Samozřejmě vyhlásí poruchu a jste o tom informováni. Stejně tak lze prostřednictvím toho snímače sbírat informace o skutečném diferenčním tlaku v tom daném místě. Co je důležité ve vztahu ještě k umístění těch snímačů externích, je rozumný nechat u nich zase nějakou slušnou uklidňující dílku, nedávat je do blízkosti, řeknu, zpětných klapek, náhlého rozšíření, zúžení potrubí, nějakých té kusů, kolen a podobně.
Takže já bych poprosil kolegu Hečka o nějaké shrnutí, případně pak doplníme o další informace. Já bych vás poprosil, pane Badouku, jestli si můžete zapnout kameru. A pokud teda shrneme celou tu sérii těch 5 webinářů, tak jak jsme vám ukázali, tak vlastně správně vyvážená soustava s hodně nastaveným čerpadlem pracuje při nejnižším možném diferenčním tlaku, což má přímý dopad na jeho spolehlivost toho systému, nebo nepracujete s velkým narůstem tlaku, jak jsme ukázali v předchozích případech. To znamená, soustava předvídavě reaguje na změny, nedochází k cyklování pohonů, umožňuje rychlý náběh po útlumu, dosahuje nízké spotřeby energie, včetně elektrické energie, týkající se čerpací práce. Nutno zde zmínit, že dovoluje provoz na nejnižší možné teplotě vstupní vody bez dopadu na komfort, pokud je problém s hydraulikou, že někde neprotéká požadované množství, nebo naopak pracujete s podprutoky, tak je velmi obtížné provozovat systém na ideální teplotě, neboť v jednom případě ta teplota je nedostačující a musíte ekvitermní křivku zvýšit, abyste dosáhli určitých teplot v určitých částech budovy. Pokud pracujete s nadprutoky, tak nejenom, že se potýkáte s hlukem, ale ještě ty prostory přetápíte. Protože i v jiných seminářích jsme si ukázali, že i termostatický ventil potřebuje ideální podmínky pro to, aby udržel správně teplotu místnosti. Ani termostatický ventil není schopen pracovat opravdu s jakýmkoliv nastavením čerpadla. I v těchto místnostech potom dochází k přetápění, což třeba ti uživatelé pak řeší otevřeným oknem. Umožňuje také regulačním ventilům udržet přesně regulovanou teplotu, s tím se váže schopnost pohonu uzavírat a vlastně vazba na regulační autoritu a deformaci regulačních charakteristik a investice do vyvážení a výměna starého čerpadla za nové elektronické má rychlou návratnost z pravidla do 1 roku. Abych tady jenom navázal, co se týká řeknu vyvážení a výměny starých čerpadel, skutečně v praxi i proti stávajícím elektronicky řízeným čerpadlům, řekněme té první generace, ale nevhodně dimenzovaným, jsme schopni dosáhnout dokonce i poloviční úspory elektrické energie na čerpací práce, a to bez jakýkoliv ztráty komfortu. Takže s pohledem na rostoucí ceny energií, na to, že běží nová záruční lhůta pro čerpadla a samozřejmě máte zajištěný daleko větší komfort při obsluze a provozu, vřele doporučujeme všem opravdu zkontrolovat vyvážení soustavy, zvlášť při změně třeba zdroje a výměny těch starých nerentabilních čerpadel. Ano. Jo. Aha. Jo, dobře. Dík. Tak, já se omlouvám. Volal pan kolega Hečko, že mu vypnuli právě proud, takže tímto nezbývá, než ukončit webinář a poděkovat všem za účast. Pokud bude potřeba zodpovědět nějaké dotazy, tak oba dva jsme k dispozici, kontakt na nás je, stejně tak jako na pana Jáchyma, pana Klíče. A samozřejmě předpokládáme, že na tuto sérii webinářů budeme postupně navazovat dalšími tématy. Částečně bychom byli i rádi, kdybyste nám poslali nějaký svý náměty ohledně toho, co je pro vás zajímavý, co potřebujete nějak ozřejmit, případně zopakovat. Takže děkuji za pozornost a loučím se. Naschledanou.